A já bych se obrátila už na zde přítomného pana inženýra Rudolfa Treutnera, kandidáta věd. Co byla vlastně prvotní myšlenka, že jste začali vyrábět tyto produkty? Ta myšlenka se datuje asi do 80. let minulého století, kdy jsme pracovali ještě za starého režimu na vysokých školách a výzkumných ústavech. A trošku jsme nakoukli pod pokličku zdravotního stavu českého obyvatelstva, když jaksi výsledky a stav se tutlal, nesmělo se o tom příliš hovořit. A zjistili jsme, že ten zdravotní stav skutečně začíná být velmi dramatický. Byli jsme zapojeni do nějakých státních výzkumných úkolů, které se týkaly přírodních látek a respektive látek, které by mohly zlepšit zdravotní stav české populace. Od kdy se teda traduje nějaká historie firmy? A s kým jste spolupracoval předtím a s kým spolupracujete nyní? Firma byla založena v roce 1993 minulého století a spolupracovali jsme se spousta odborníky, ať už je to z hlediska medicíny, biochemie, potravinářské chemie, technologií a tak dále. Byli to špičkoví odborníci a za snad jediného bych jmenoval člověka, kterého si velmi vážím a s kterým spolupracujeme do dneška. Je to přední gastroenterolog a odborník na výživu v České republice, pan docent doktor Lubomír Kůža. Pane inženýre, z čeho se skládají vaše produkty a jaké mají účinky? No, je to otázka docela široká, nicméně zjednodušeno řečeno, každý ten výrobek má v sobě dva pytličky látek. Jsou to látky, které v dnešní stravě chybí, které doplňují to, co byli zvyklí naši předkové, tudíž i náš organismus. A druhý pytlíček látek jsou to látky ochranné, které člověka mají chránit před těma zrodejma látkama, kterých tady okolo nás, ať už v potravě, ve vzduchu a tak dále, je strašně moc a bohužel nejsme schopni se tomu bránit. A náš organismus na to není připraven. Které látky konkrétně obsahují vaše produkty? No, jsou to samozřejmě jak makroživiny, tak mikroživiny. To znamená, z těch makroživin je známější vápnina, ale třeba lecitin, který je u nás nedostatkový ve stravě. Ale jsou to některé vitamíny a minerály, stopové prvky. To je věc jedna, o tom bychom museli mluvit delší dobu. A věc druhá, ty ochranné látky jsou víceméně rostlinného původu.